Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u nedělních zpráv tady u nás na Barandavě U přehledu toho, co musíte vědět. Víte, a o víkendu v politice se toho příliš mnoho neděje, de facto neděje se skoro vůbec nic. Tak tradičně nedělní zprávy věnují tak trochu ohlédnutí za tím, co bylo minulý týden, a hlavně upozorněním a okomentováním a informováním o tom, co nás čeká. A ta první věc, která nás čeká, je zcela zásadní. Týden máme novou vládu, ano, skutečně týden, kompletní vládu, protože teprve minulé pondělí byl jmenován poslední minister, minister zemědělství Nekula. A vláda tento týden, tedy příštím týdnu, by měla předložit parlamentu žádost o vyslovení důvěry to programové prohlášení vláda přijala nebo se na něm usnesla minulý týden a mělo být neveřejné až do té doby, než ho dostane parlament. Ale jsme v českých zemích, takže samozřejmě ten dokument unikl do médií a vláda potvrdila, že je pravý. Takhle to prostě je. Neobsahuje nic zásadního, co bychom nevěděli, co by bylo šokujícího, co by bylo velmi překvapivého. U jednotlivých kategorií nebo rezortů opakuje priority, které známe, ať už z toho předchozího prohlášení vládní koalice, tak z předvolebních slibů a kampaně. Já bych chtěl vyzdvihnout tři věci, které jsou z mého pohledu nejdůležitější. Stabilizace veřejných financí k čemu se vláda hlásí vztah k Evropské unii a NATO a provedení důchodové reformy. Já jsem to několikrát komentoval a ostatní novináři, televize, média to komentují také. Ona, ta důchodová reforma, to vyžaduje koncenzus celé politické scény a to nebude tak jednoduché, protože aby mohla být provedena řádně a platila dlouhou dobu, protože přeci jen výsledky té důchodové reformy se budou týkat až našich dětí, tak by neměla být každé čtyři roky měněna, že? Takže to není věc, která je teď akutní. Stabilizace veřejných financí skutečně akutní je. A vláda se konečně hlásí také k tomu, že je potřeba se vypořádat s covidem a jeho následky. Ono v příštím týdnu je totiž zcela nejdůležitější to, že se očekává razantní nástup vlny Omikron. Já vím, že už možná to téma, slyšíte několikáté a říkáte: to si ty média nemůžou vymyslet něco, něco jiného, něco, co je uchopitelnějšího, vždyť nás pořád straší. Já vás nestraším, já jenom říkám pravdu, jak to je, jak to bude. Příštím týdnu určitě dojde k výraznému nárůstu počtu nakažených. Podle zkušeností ostatních států nárůst počtu lidí v nemocnicích nebude tak dramatický, ale dojde k nárůstu. Vláda už to tuší, už to očekává a ty opatření, která dělala minulý týden nepochybně směřují k tomu, aby jsme se připravili na vlnu Omikronu. Takhle to prostě je. Nic jiného to není. Je to taková dělostřelecká příprava před nastupující další vlnou koronaviru. Bohužel, já bych si strašně přál, aby ten koronavirus zmizel, aby už tu nebyl, abychom mohli normálně žít, ale zatím to skutečně tak nevypadá. Koronavirus nezmizel a příští týden se máme na co těšit. Vláda rozhodla o plošném testování. Nejen ve školách, to už běželo minulý týden, ale od 17 ledna, také ve firmách. Jinými slovy, monitorování situace a odizolování lidí, kteří jsou nakaženi a odizolování jejich kontaktů. To je ten druhý bod. Zkracuje se karanténa ze sedmi dnů na pět dnů a celá řada dalších podrobností, ale ze sedmi dnů na pět dnů. Mimochodem pozitivní antigenní testy, pokud jdete potom nám do té karantény pětidenní, nemusí být potvrzování tím PCR testem. Ještě jedna věc. Testování povinné se týká i očkovaných, a případná karanténa se týká také i očkovaných, což je v velká změna. Zatím se povinné testování očkování, očkovaných netýkalo, plně očkovaných. A případná karanténa se také netýkala e, očkovaných. Teď se to mění, což je velká změna. Vláda v obavě z velkého množství karantén jedná. Karanténa byla zkrácena z ze sedmi dnů na pět. A ten důvod je jednoduchý. Pokud budou statisíce nakažených a statisíce jejich kontaktů zůstanou v karanténě, některé profese a činnosti mohou být i ohroženy, jako třeba svoz odpadů, zdravotnictví, školství atd. a tak dále. Vláda teď dokonce rozhodla o tom, že za určitých podmínek i lidé, kteří jsou nakažení nebo v karanténě, budou moci chodit do zaměstnání, pokud se bude týkat těch kritických struktur státu. A vláda skutečně přiznává, že ta vlna, která se na nás řítí, je nebezpečná. Především s ohledem na fungování firm a podobně. Ono by totiž mohlo dojít k takovému jakoby samovolnému lockdownu. Vláda současně říká, že lockdown to omezení kontaktu lidí, omezení provozu restaurací, divadel, kin a tak dále nechystá. A teď mám dvě zprávy a jeden vzkaz. Tak čím začneme? Začneme tím vzkazem. Tak helejte, pane Lipavský, pane ministře zahraničních věcí, měl byste začít jednat. <laughs> O čem? Tak já začnu jinudy. Největší sportovní celebrita současnosti, hned vedle Li Lionela Messiho nebo Kristiana Ronalda, eh, Novak Djokovic, jo. Nej nejlepší tenista světa, eh, se ocitl v prekérní situaci, protože eh, v Austrálii začíná Australian Open několik tenistů není očkováno a jak známo, do Austrálie neočkovaní lidé nesmí, leda, že by měli výjimku zdravotní z očkování. Novak Djokovic dostal výzum do Austrálie, to ano. Na základě žádosti, kterou odůvodnil zdravotními důvody. Potíže v tom, že ty imigrační úředníci, ty důvody vyhodnotili jako nepravdivé a odmítli mu vstup, povolení vstupu do Austrálie a, a, čeká v nějakém hotelu nebo čekal v nějakém hotelu pro imigranty bez voke nebo se zatlučenými okny, aby nemohli utéct ty žadatelé o azyl a podobně. A byl z toho celosvětový skandál. Úplně stejnou anabázi musí podstoupit Renata Voráčová, což je česká tenistka, která taktéž není očkována a která taktéž dostala výjimku od australské vlády nebo od australského ministerstva vnitra pro vstup do Austrálie, a kterou nakonec ty orgány, ty, ty imigrační a celní odmítli. A minister zahraničních věcí by měl konat, jo, protože Renata Voráčová nic neprovedla, Jela do Austrálie s tou výjimkou, která byla platná. Jela tam hrát tenis na Australian Open a teď skončila v takovým polovězení, dá se říci. A ministerstvo zahraničních věcí České republiky o sobě moc dávat, ne, nedává vědět. Na rozdíl od srbského státu, kdy zuří sám srbský prezident jo, za to, co se stalo Novaku eh, Djokovičovi. Tak to je jeden typ. Druhý typ je situace s dolem Turov. Jo. Ono to chvilku vypadalo, že ta situace se klidní. Jo. Já si pamatuji na jednání ministra životního prostředí Richarda Brabce a ministra zahraničních věcí Jakuba Kulhánka, to je ta předchozí vláda, na kterou jsme skoro zapomněli, o dole Turov, což je obrovský hnědouhelný důl přímo na hranicích mezi Polskem a Českou republikou. Tam to nevede k žádnému zlepšení. To, co to vypadalo, že, to, že ty vztahy se klidní, tak zase už nevypadají. Ten vztah je napjatý. V tuhle chvíli dokonce Polsko odvolává z České republiky velvyslance, protože se pro jedno německý médium vyjádřil ve smyslu, že i na polské straně jsou nějaké chyby, že tam je nedostatek empatie jo? a že by se to mělo řešit smírně. Poláci zuří velvyslance odvolávají. Velvyslanec říká, no já nemám na těch slovech co měnit, jo. To je jako pravda. Ona to nej, nej, pravda pravděpodobně je. Česko se s Polskem soudí u evropských institucí, ale výsledek toho sporu zatím uh, ke konci nevede, nebo ten spor ke konci nevede. A minister zahraničních věcí Jan Lipavský z mého pohledu poměrně překvapivě také mlčí. Takže to jsou uh, dvě témata, které mám pro Černínský palác. A co nás čeká ještě příštím týdnu? Po dlouhé době můžeme očekávat jako nepokoje. Jo? Já nemyslím, že masové, ale budou demonstrace. Na 12. ledna uh, ohlásili demonstrace zemědělci. Agrární komora a několik těch svazů zemědělců, těch menších, ohlásili demonstraci před ministerstvem zemědělství. I jak ta demonstrace bude probíhat, to nevím. Ale lze očekávat, že zemědělci pojedou s traktory a možná tam vysypou zeleninu nebo brambory, aby osoby dali vědět. Tyhle demonstrace většinou uh, jsou organizovány jako co nejefektnější. Aby samozřejmě přivolali pozornost televizních štábů. Aby co nejvíce lidí tedy vidělo ten protest a, a slyšelo, proč ten protest je. A ten protest je relativně jednoduchý. Takhle, relativně jednoduchý. Týká se samozřejmě výdajů státního rozpočtu, dotační politiky státy, státu. A je to jeden z prvních protestů. A to je přesně to, co říkám, pokud se debatuje o státním rozpočtu. Státní rozpočet všichni považují za špatný a všichni říkají, že by se schodek z toho státního rozpočtu měl zmenšit. Potíže v tom, že žádný minister nepřizná de facto, že by se měl zmenšit u něj. <laughs> Ministr zemědělství, který je ve funkci týden, řekl, že se bude měnit dotační politika státu a zemědělci samozřejmě zuří, protože. To bude znamenat zásah do rozpočtu mnoha zemědělských podniků a hlavně změnu té dotační politiky, která byla zavedena za Andreje Babiše. A to je první protest. Samozřejmě, že v tuto chvíli zaměstnanci státu, kteří přišli o valorizaci platů, nespokojení, jsou také. A nedivil bych se, kdyby některé skupiny se k takovým demonstracím přidaly. A to je přesně ten důvod, proč zatí, zatím Zbigněk Stanjura a Petr Fiala mlčí o konkrétních oblastech, kde se má začít razantně škrtat. Protože lze očekávat odpor. Odpor stejně, jako o dali zemědělci. Lze očekávat, že o, o sobě dají vidět dopravci, železničáři. Možná budou trochu brblat a protestovat policisté prostě proto, že dostali přidáno méně, než si představovali. Určitě budou protestovat učitele, ale tady bych řekl, že policisté, učitele a bojáci většinou berou své zaměstnání jako poslání, to znamená nedojde většinou k ohrožení činnosti škol a jde většinou o pouze takové škol, policie a podobně, takové symbolické protesty, jo, které spočí, spočívají v nějakém schromážení po pracovní domě a podobně. Ale těchto protestů bude přibývat a vláda Petra Fiali bude procházet v příštích týdnech, tak jak budou uveřejňovány škrty ve státním rozpočtu, takovým křestem. Je jasné, křestem ohněm, že Andrej Babiš, Alena Šilerová a podobně jim to nedají zadarmo. V téhle souvislosti ještě jeden fakt. Andrej Babiš přestal být takovým tím jestřábem v hnutí ano. Dříve ty nejtvrdší a nejkontroverznější výroky říkal Andrej Babiš. Přivolával na sebe pozornost, útočil na svoje politické protivníky a většinou takové ty bomby, které bylo potřeba mediálně odpálit, tak říkal Andrej Babiš. To se teď mění Mez, jako zlým mužem a zlou ženou hnutí ano, není tedy Andrej Babiš, ale v tuto chvíli Alena Šelerová je tou zlou ženou. Zlým mužem je Karel Havlíček, možná další zlouženou v uvozovkách je Jana Vildumecová-Mračková. Pokud si přečteme vyjadřování nebo Twitter Radka Vondráčka, bývalýho předsedy poslanské sněmovny, tak také není prost ostřejších názorů. Ale Andrej Babiš mlčí. Víte proč? No, protože se chystá na prezidentskou kampaň. Jsem o tom přesvědčen, že v tuto chvíli chce vystupovat smířlivěji z pozice takového řešitele problému a ne toho, kdo ten problém vyvolává. Chcete, chcete, li možná takového tatíčka Babiše a je jasné, že tohle ten velký úkol letošního roku vykonat a zvládnout kampaň prezidentskou má prvního favorita. Andrej Babiš si koupil karavan, kde říká, že bude se setkávat s občany a objíždět republiku. Tady mě napadá, taková analogie k autobusu Zemák jo, a tak. Vystupuje méně kontroverzně. Je jasné, že má před sebou nový cíl. Ten předchozí cíl vyhrát parlamentní volby, ten se mu nepovedl, ale vyhrát prezidentské volby, to je další cíl a je dost dobře možné, že se mu to povést může. Zatím je jednoznačným favoritem. Miloš Zeman totiž už kandidovat nemůže. Bude mít za sebou dvě funkční období a po třetí už kandidovat opravdu nemůže. Chtělo by se říci, naštěstí už Miloš Zeman nemůže kandidovat po třetí na prezidenta. No, tahle ta činnost toho doživotního vládnutí je vyhrazená diktaturám většinou ve střední Ázii, kam, nebo v Číně. Tam se taky většinou mění ústava podle toho, jak moc silný je ten aktuální vůdce. Čínský prezident Xi Jinping, ten určitě neodstoupí ze své funkce, až mu mandát, protože se chce zařadit mezi má Tunga a podobné vůdce, takže určitě mu místní parlament vyhoví ve změně ústavy, aby mohl být i prezidentem pořád znova a znova a znova, úplně stejně jako třeba v Kazachstánu. To je země, o které se teď hodně hovoří. To je obrovská země, která má rozlohu přes 2 miliony čtverečních kilometrů. Je to devátá největší země na světě svojí rozlohou. Ona má obyvatel méně než Česká republika, ale je to obrovská země s nekonečnými možnostmi přírodního bohatství. Jo. Už ta velikost devátá největší země světa, která má pouze 8 milionů obyvatel. Tomu úplně neodpovídá bohatství těch obyvatel. Průměrná mzda se pohybuje na naše peníze pouze v jednotkách tisíci korun, minimální mzda je pouze 2000 korun. Na to, jakými zdroji disponuje kazašský stát, je to takřka neuvěřitelný. Proto se nelze ani úplně jako divit, že relativní drobnost zdražení benzínu. Oni tam používají slačený plyn a ten slačený plyn byl zdražen zhruba o 5 korun podle toho, co jsem přepočítával. 5 korun na jeden litr. A tohle vedlo k masovým demonstracím. Ono to většinou je jako poslední kapka, jo, taková poslední kapka. Poslední kapka trpělivosti jako části kazachského, kazachstánského obyvatelstva bylo zdržení toho benzínu, tedy slačeného plynu, na který jezdí, jo. Ale je zřejmé, že ta nespokojenost tam doutnala už delší dobu, jo. Režim v Kazachstánu, který byl, reprezentován Nursultánem Nazarbájevem, byl autoritářský, všichni věděli, světová média i lidé v Kazachstánu, kde normálně fungoval internet a podobně, opozice je většinou v zahraničí a k těm informacím přístup je, že jsou obrovsky bohatí, že rodina Nursultána Nazarbájeva, jeho dcery a jejich manželé ovládají miliardové a miliardové majetky a mají v zahraničí vily vrtu a podobně. To se všechno tak nějak vědělo a tohle Tohle to stoupalo, bobtnalo. Ten Nazarbájev byl ve vedení bezpečnostní rady státu a tak, když formálně už prezidentem nebyl. Jo. A lidé začali zuřit, demonstrovat a ta kazachstánská armáda zareagovala a policie bezpečnostní složky a prezident zareagovali tak, jak to v těchto v uvozovkách demokracích bývá. Jo. Požádali Rusko o přátelskou výpomoc, s tím nějakou zkušenost máme, tím ocho ochotně vyhověli, nějakými jednotka, jednotkami výsadkářů a podobně, a říkali: Hele, jestli to nezvládnete, my pošleme další vojsko, žádný problém. A ten stávající prezident, ten, ten se jmenuje Tokájev, který ho si vybral ten Nazarbájev předtím, jo, tak se s tím nepáral a říkal: No, tady je všecko v pořádku. Všechno funguje, jenom tady nám máme bandity, jo, který e, chtějí bránit naší demokracie a, a spokojenému životu našeho obyvatelstva. A řek armádě a policie, ať ty bandity střílí. Jo. Co na tom, že jich jsou desítky tisíc? Jsou to prostě banditi. Každý, kdo s tím Tokájevem a Nazarbájevem nesouhlasí, je bandita a zasluhuje si zastřelit. To je jako neuvěřitelný. Rusové na to přihlíží. K tomu přihlíží. Jako geopoliticky je to samozřejmě problém, že země je obrovská, jo? devátá největší země světa. Nazarbájev se s tím taky nepáral, ten si zabalil svoje miliardy a odletěl pryč a čeká, jak to dopadne. V příštím týdnu nepochybně dojde k nějakému rozřešení, uvidíme. Kolik mrtvých bude, jakým způsobem bude režim v Kazachstánu, tedy ve městě Almaty postupovat, ale nic hezkého to určitě nebude. A teď velmi krátce, když jsme u zahraniční politiky, informace o Spojených státech. Jo. Teď teď byl. Teď bylo první výročí prohry Donalda Trumpa v prezidentských volbách jo, a, a toho útoku na, na kapitol, jo, na, na sídlo parlamentu sněmovny reprezentantů a senátu ve Spojených státech. Ve Washingtonu oni mají kapitol, dvě budovy, dvě křídla. Jedné sněmovna reprezentantů, druhé, druhé senát. Je to prostě vrcholná zákonodárná instituce. Nikoho nikdy nenapadlo, že by mohl DAF jako proniknout až dovnitř. Dokonce se dostali do... Kanceláří, viceprezidentky, sněmovny reprezentantů, ukradlý notebook a podobně. Americká justice to řeší, oni jsou jako bezpečnostní síly, jsou skutečně úporné, pečlivé, mají videozáznamy, dohledali každého člověka, který neoprávněně vznik, vnikl na. Na, na půdu amerického zákonodárného sboru, dohledali ho, soudy to řeší, někteří už byli odsouzeni, další souzeni jsou. Prostě před americkou justicí neutečete. To je zkušenost mezinárodních ter teroristů, zločinců ve Spojených státech a tak. Ves v před americkou justicí a pečlivostí amerických orgánů v trestných řízení prostě neutečete. Já tady nechci ani informovat o tom, že jeden dostal 9 let a druhému hrozí 15 a podobně. Mimochodem, pět lidí tam tehdy zemřelo, což e, v kolébce demokracie, e, která pečlivě e, kritizuje jakékoliv. Pro hřešky proti lidským právům byla de facto všude na světě. Věc těžko představitelná, že z politických důvodů, no, jiné než politické důvody tam nebyly, zemře pět lidí. Ale tohle jsme si už všechno prodiskutovali. Jiná otázka je, jak to tam vlastně teď vypadá, jo? jaká je pozice Donalda Trumpa, tehdy vypadalo, že je úplný loser, Donald Trump je úplný loser, který uh, pořádal prapodivné tiskové konferenci. Pamatujete si, jak jeho pobočník Rudy Giuliani hovořil před nějakou garáží a tekla mu barva z vlasů uh, po spoceném čele a vypadalo to, že potupně prohrál Donald Trump. No a dnes je v čele republikánské strany pevně usazen Donald Trump. Žádný jeho konkurent mu zdaleka ani nedýchá na záda. Těší se podpoře republikánské strany, která je teď jakoby opoziční více než kdykoliv v minulosti. A jeho návrat do prezidentského úřadu, přičemž kampaň už začne za dva a půl roku, to není tam prezidentský mandát, trvá pouze čtyři roky. A jeden rok už má Joe Biden za sebou a za tři roky se volí americký prezident znova. Ko komentáře politických analytiků říká, že říkají, že Donald Trump má v tuto chvíli dobře našlápnuto, aby to Joe Bidenovi vrátil. Joe Biden zatím podává poměrně nepřesvědčivé výkony. Stává se terčem kritiky médií svých konkurentů, že je zmatený, že se ve věcech přesně neorientuje a pořád dokola je mu dávána za vinu chyba v Afghánistánu. Ten poměrně zmatený a nekoordinovaný ústup z Afghánistánu nesnad že by odchod z Afganistanu nebyl plánován nebo nebyl správně v nějakém horizontu, ale to provedení, to chaotické provedení je mu dáváno za vinu a celá řada dalších a dalších vnitropolitických kroků. Mimochodem, Spojené státy se potýkají také s obrovskou vlnou, další vlnou pandemie covidu. A, a té, té, té varianty Omikron za jeden den je tam detekováno takřka 600 tisíc lidí nakažených. A samozřejmě karantény a obavy obyvatelstva dusí americkou společnost nespokojenost i ekonomiku. Ostatně stejně jako v Evropě a obávám se, že stejně jako u nás. Tak a teď několik vel, velmi krátce, jenom tak jako opravdu po povrchu zpráv. Zajímavý případ řešil okresní soud ve Žďáru nad Sázavou. Jo. Soudil trestný čin, které, kterého se měla dopustit majitelka malého knižního vydavatelství, která vy, které vydalo knihu popírající holokaust nějakého autora, ani to nebudu jmenovat. Jo. A soud dospěl k názoru, že je vinná. Odsoudil ji několika tisícové pokutě. Myslím, 15 tisíc korun musí zaplatit ona jako ředitelka a 45 tisíc korun musí zaplatit to vydavatelství. Zajímavé bylo to, že ona říkala, ta majitelka toho vydavatelství, že tu knihu nevydala... Pro veřejnost, jo, že to vydala ze studijních důvodů. To znamená, nelze to hodnotit jako propagaci fašismu nebo popírání holokaustu, ale že to bylo určeno pro studenty. Soud tohle tomuhle neuvěřil, a řek, protože ty, ta, ta kniha, která vyšla v nákladu zhruba tisíc kusů, byla prodána, tomu neuvěřila, potrastal je poměrně mírnými peněžitými tresty. Jestli to bude. Stačit na odstrašení případných následovníků, to teprve uvidíme. A další případ, úplně otřesný, se stal na Slovensku. Jedenáctiletá dívka se v jedné obci na Slovensku stala. Objektem neuvěřitelný šikany. Jo. Skupina starších dívek a kluků jí vlákala do nějaké budovy, že se tam budou společně bavit nebo co. A ona prý rozlila skleničku s nějakým nápojem. Jestli v něm byl alkohol nebo to byla Coca-Cola, to já nevím. A oni se jí pomstili tím, že jí začali být. A to tak, že pěstmi kopali do ní a ona utrpěla poměrně závažné zranění. Samozřejmě obrovský šok. Ty rodiče jsou šokováni. Slovensko je šokováno, protože nikdo dospělý u toho nebyl. A v podstatě gang dětí, 14-15 letých dětí, skoro zabil 11-letou vrstevnici. Jo. Policie zu zuří, samozřejmě. Politici zuří, dokonce šéf slovenského parlamentu Boris Kolár říká, že okamžitě by těhli pachatele měli jít až do dospělosti do polepšovny. Ještě horší je, že z toho pořizovali videozáznamy a dávali to na sociální sítě jako na hrdinský čin nebo čin, myslím si, že ten čin někdo bude obdivovat. Údajně jedna z těch útočnic říkala, čich tím mlčí, protože ona má kam, tatínka, který pracuje na policii. Prostě něco otřesného a Slovensko je otřesené a zuří. A teď jedna zpráva z Ameriky. Víte, proč nemám rád trest smrti? Proč jsem zásadním odpíračem trestu smrti? Protože už se nedá napravit. Protože v případě, že někdo je popraven a zjistí se, že skutek, za který byl odsouzen, nespáchal, tak je mrtev a už se to nedá vzít zpátky. A pokud by byl odsouzen k trestu smrti William Stouk, což je američan, který seděl ve vězení za vraždu 37 roku, no tak teď by se jeho blízky mohli tak akorát omluvit, protože on tu vraždu nespáchal. On to říká od samého začátku, Ro od roku 1984, kdy byl zatčen za vraždu, říká, že na místě činu nebyl a že vraždu nespáchal. Přesto byl odsouzen na doživotí a skutečně si osadil 37 let. Po 37 letech soud dospěl k názoru, že svědectví, na základě kterého byl odsouzen na doživotí, je falešné, křivé. A začal stíhat toho člověka, který ho de facto poslal na doživotí do věznice. A tenhle ten člověk, ten William Stoke, po 37 letech vyšel z vězení, vůbec nezná situaci, která je. V životě neviděl mobilní telefon, v životě neviděl elektroauto, vůbec netuší, ve kterém světě se e, objevil. Američané se zbí, zbírají peníze na to, aby mu ten vstup do nového života, kdy po 40 letech vyjdete e, jako nevinný z věznice, měl alespoň trochu lepší. Tuhle zprávu jsem zařadil spíše proto, abych vysvětlil znova nesmyslnost trestu smrti. Tak, to je pro dnešek všechno. Teď nepřepínejte, budou VIP zprávy.